Espresso Kávovar Krups. Jednoduše moderní design, vysoká kvalita zpracování a kompaktní rozměry. I přesto se kávovar vyznačuje komfortně velkými objemy nádržky na vodu a zásobníku kávových zrn. Na přípravu mléčné pěny je potřeba pouze hadička, která je součástí každého kávovaru. Hadička se zastrčí do hlavy kávovaru, druhý konec se ponoří do karafy nebo napřímo do kartonu s mlékem. Tím odpadá potřeba mléka přelévat do jakýkoliv nádob. Výsledkem je krémově hustá pěna a minimální požadavek na údržbu. Tento kávovar zakoupíte na www.kafeservice.cz.